mouka a chleba. Dvě základní věci, kterých se obyvatelům Aleppa čím dál víc nedostává. Hygiena v chudinské čtvrti proto bývala světlým bodem, kde bylo možné dostat alespoň nějakou pomoc až do minulého úterý. Už od začátku občanské války se cílem vládních útoků stávají jakákoliv větší shromáždění lidí. Na místě zemřelo několik dětí a taky trojice těch, kteří na samé hranici města rozděleného mezi armádu a povstalce pomáhali. Jedním z nich byl Kásim Mustafa Kásim, zakladatel a vedoucí občanské humanitární sítě. Ještě před rokem s ním Česká televize natočila rozhovor na utajeném místě. Za posledních 12 měsíců se situace ještě zhoršila. Povstalecké Aleppo se stále častěji stává terčem střel a bomb vypálených naslepo. A v poslední době taky místem tvrdých střetů mezi povstalci a brutálními islamisty. Kvůli únosům a vraždám se už z nebezpečného města stáhli evropští humanitární pracovníci. Tohle je asi jeden z nejvypjatějších, možná úplně nejvypjatějších momentů na celou, kroste velká úzkost z toho, že se vládě podaří uzavřít obklíčení Aleppa, což by vlastně znamenalo, že Aleppo se může stát obklíčená oblast. Humanitární organizace teď čekají na každé známky zlepšení, aby mohly opět zvětšit příliv tolik potřebné pomoci strádajícím Syřanům. Uprostřed nejhorší humanitární katastrofy posledních desetiletí jich už skoro polovinu vyhnala válka z domovů.